dneska to je pro mě taková premiéra, co budu natáčet. A já jsem se rozhodla, že udělám 20-hour reading challenge, nebo prostě čtu po 24 hodin. Já jsem to právě viděla na YouTube, já jsem to úplně poprvé snad viděla u jedné české holčiny, menší youtuberky. Já si přesně nepamatuju její jméno, ale když tak tady vám dám její profil. A mně to přišlo fakt jako, že jako zábavná challenge, jak číst. A řekla jsem si, že takhle s koncem roku mě to přijde tak jako, že já už jsem svůj jako goal na Goodreads překročila už mnoho měsíců zpátky, protože já jsem si dala nějak na začátku roku 26 knížek, protože jsem si řekla, hele, předtím jsem nečetla ten rok předtím, jo, jenom abych to uvedla na pravou míru, nebo jsem četla spíš jenom fanfikce na telefonu, ale knížky jsem moc nečetla, tak jsem si dala 26 knížek, pořídila jsem si Kindle a řekla jsem si, jo, to jsou jakoby lehce přes 2 knížky ročně, teď jsem na 130 knížkách, a takže už jakoby ten svůj Goodreads goal nemusím jakože to, já už jsem ho splnila, tak to není, že bych ho chtěla splnit, a řekla jsem si před koncem roku, že bych si tak něco mohla udělat takovouhle challenge, takže já se budu snažit číst 24 hodin v kuse, s tím, že budu 24 hodin v kuse jakoby vzhůru, což teďka je 14.30, já jsem vstávala nějak v 9, pak jsem si dala tak jako 30-minutový napík a řekla jsem si, že jsem si dala aspoň jako šlofíčka, že mě to snad pomůže a můžeme se na to jako vrhnout. Jakoby, já jsem zase tolik těch videí neviděla, viděla jsem asi 3-4 a většina těch holek říká, že už se o to pokoušela, že jsem viděla třeba už jako jejich čtvrtý video takovýhle a většinou, že se mi to na poprvé nepovedlo, takže počítám, že mi se to taky na poprvé nepovede, tak uvidíme, jak dlouho vydržím, ale říkala jsem si, že bych si večer mohla dát 2 hodiny, jako že bych si na 2 hodiny vyspala a pak jakoby pokračovala, uvidím, jestli se mi to povede. A já už jsem začala teda jednu knížku číst včera a tam jsem na 15%, takže já začnu číst nejdřív na Kindlu a pak asi budu číst papírovou knížku a pak uvidím, co budu chtít. Takže já jsem teďka začala, jsem se udělala i tak, jako, že se to sepíšu, takže já jsem začala číst Later on Will Conspire. Já teda čtu v angličtině, je to od Courtney Castle, asi se to vyslovuje, to je její příjmení. A zatím ta knížka jako je super, je to z vánoční série, protože já jsem objevila na Instagram takovou vánoční série, kdy během, se mě zdá, říjnu a listopadu a prosince vycházely v rámci jako jedné série vánoční knížky každý týden a bylo to vždycky od jináčího autora. A já už jsem z té série 2 knížky četla, oni nějak na sebe nenavazují, jenom jsou prostě vánočně laděný. A tady to je třetí, co čtu. A mně se líbily ty knížky, tak jsem to začala číst. A teď jsem na 47. straně z 338 a já se tam napíšu začnu, tak začnu dejme tomu 14.40, teď je 14.35, konec nevím, a tady taky to dám 14.40. A já jsem teda na sebe nezvědavá, protože já taky nezůstávám přes noc jakože vzhůru, jako většinou jsem třeba max tak do 2 do 3 do rána, takže nevím, jestli to dám, bojím se, že spíš ne, ale pokusím se, ale tak proto jsem se tam dala, že bych si mohla dát třeba 2 hodiny spánek. Teď jsem si udělala kafe, vzala jsem si sem nějakou tyčinku a většinou já čtu teda v posteli, ale řekla jsem si, hele, je volný barák, tak toho využiju a začnu číst takhle tady v obýváku a uvidím, jak mě to bude bavit nebo nebude bavit a jo, ještě pustím stopky na telefonu. Můžeme se do toho vrhnout, tak jo. Teď to jsem si sepsala a já teda nerada čtu v tichu, takže ještě tady mám to puštěný takovýto background music na YouTube, takže jdeme na to. A teda asi to bude hrozný nezvyk, protože já na tom svém telefonu trávím hrozně moc času, jakože já mám v průměru třeba 6-7 hodin na telefonu, takže jsem na sebe zvědavá, jak tohle to vydržím. OK, takže já jsem na 50% ty knížky, protože ono to neukazuje procenta, takže to je nějak 165. stránka, co celá by to měla být. A konečně se ten děj trochu rozjel. A já nevím, jestli jsem teda v tom předchozím klipu říkala, o čem ta knížka je. Ale je to taková noční knížka, ale taková jako žena typická. Protože to je, nebo ty dvě hlavní postavy nejsou taky typický, nebo jako, že ona je, on není. On je tajný agent a ona je biochemist, ale tak to je docela jako jedno zatím. Podle mě to bude hrát nějakou roli v tom ději, ale zatím to tam moc nehraje a prostě jí potká při nějaký jeho misi a jejich cesty se spojí, takže tak. A já jsem docela unavená, jakože jak dlouho to čtu, podle mě přesně hodinku nějak, jo, 1 hodinu a 3 minuty.
a ještě mám 50% knížky před sebou, protože už jsem předtím byla asi na 14%, takže počítám, že mě to dá ještě třeba hodinku a půl, ale asi si budu vařit čaj, dát si nějaký snack a tak. A přemýšlím, že já teďka tady měla puštěnou tu hudbu, ale přemýšlím, že si pustím Gilmorky. Udělala jsem si zase ten cider, nebo co to má být, to horký jablko, nakrála jsem si do toho jablka. Jako snack tady mám tyhle ty pretzelky mega dobrý, mám tady malou Hershey's čokoládu, to jsem asi jako první. A koukám na Gilmorky, jsem na epizodě 1.16. Já si to většinou dám hodně jako potichu, ať mě to zase tak neruší, ale mám tady jako nějaký background noise. A jakož to znám, tak mě nevadí, jako že to nevnímám, tak mě nevadí, že to nevnímám. OK, dočetla jsem první knížku a dočetla jsem teda, jak se to jmenuje? Já jsem zapomněla, jak se to jmenuje. A jmenuje se to, jo, Later on will conspire. Musím říct, že se mě líbila, dala bych jí 4 hvězdičky z 5, možná 3,8 z 5. Jakože mě se víc líbila ta první půlka, pak tam byl takový jakože plot twist, no, tak jakože ve 3/4 ty knížky byl takový plot twist, který mě až tak nezaujal, ale celkově bych ty knížce dala tak jako 3,8 až 4 hvězdy. A můžeme se vrhnout na další, nebo teďka teď je 5:10. Schválně si můžeme kouknout na můj telefon, jak dlouho to tady čtu. A 2:34, takže not bad at all. Já si to napíšu do toho diářku. Je čas na další knížku. Tak let's go dolů a jdeme vybrat něco jinakšího. OK, teď budu asi číst jako fyzický knížky a na Kindle budu číst možná zase tu další, nevím ještě, protože další knížku, co chci číst, je Catching Fire, druhý díl Hunger Games. A druhý díl, hele, já už vím, že ho budu milovat, protože já miluji i druhý, já už jsem dočetla Hunger Games, takže teďka to čtu znovu už třeba po třetí, po čtvrtý, možná po pátý, nevím, a i jakože druhý díl je můj nejoblíbenější z té série a i film je můj nejoblíbenější druhý. A pak tady mám ještě knížku, co jsem si koupila, když jsem se vlačila v Londýně na letišti, When Me on Vacation od Emily Henry, tak to je taková jakože TikTok knížka. Tak tu tady mám, tak tu si možná taky chci teďka přečíst, ale nevím. Teďka dám Catching Fire. Sundám z toho ten přebal. A já úplně ty knížky miluju, co je jakože fakt krásný, protože mi ten přebal překáží prefektura. A ještě si jdu něco udělat s vlasama, protože jak tam ležím na tom gauči nebo to, tak se mě hrozně zacuchávají vlasy, takže jdu něco udělat s vlasama. Beru si teda nabíječku, jak jsem říkala, beru si nějaký ty crackers, protože sice jsem snědla jenom tu čokoládu a ještě mám ty preclíky, ale ať mám na výběr. Hot chocolate, balzám, knížka a zapálím si tam asi svíčku, takže ještě svíčku a můžeme jít hore. Budu pokračovat v koukání na Gilmorek, akorát trošku měním pozici a budu sedět na tomhle chvíli na zemi a přitom koukat i trochu na ty Gilmorky, protože když se na tom gauči, tak na ní nekoukám. A tady mám svoji dečku, svoji hot chocolate a knížku. OK, jsem na stránce 25 a už tady brečím, protože to je taky hezký, dojemný. A já nevím, jestli jakože tam tu předchozí knížku, já jsem nechtěla nějak spoilerovat, ale Hunger Games snad můžu. Doufám, že jste to všichni četli a viděli, ale Katniss tady mluví o tom, jak ty děti potom, co vyhrála, dostali ty sladkosti a prostě jídlo, tak je to takový dojemný si o tom číst. Tak jo, stránka 25 a já se ozvu se za chvilku. Tak já jsem na stránce 61 a jsem zase emotional mess, protože 61, já doufám, že jste teda fakt viděli ty filmy a četli knížky, jestli ne, tak tohle je spoiler.
Tak, ona tam má ten proslov o Týru v tom 11. kraji. A je to hrozně dojemný. Ok, já jsem na stránce 106 a teď si dám na chvilku pauzu a budu si ohřát večeři. Tak já jsem na stránce 120, kapitola 9 a malý update. Já jsem úplně naštvaná, že v těch filmech vynechali meč. Mně zdá, že se je jméno meč. Mně zdá, že to má být jako, že se to tak vyslovuje. Nevadí, ale to je ta kamarádka Katniss, která jí dá v knížkách tu brož s tím reprodrozdem z Mockingjay. A prostě tady jim přinese Morfium, když spičujou toho Gaila. Já doufám, že jste to teda všichni fakt viděli, jakože jestli ne, tak teďka jsem to všechno úplně spoilerovala za posledních, jako tuhle knížku. A prostě věřím, že v těch filmech vůbec není, protože tady je docela jako důležitá postava a hrozně jako zajímavá postava, ona je dcera Majora a prostě už předtím s Katniss se nějak tak jakože bavili a teď jsou jakoby kamarádky a prostě věřím, že tam jakoby v těch filmech vůbec není. Ale jak říkám, jsem na stránce 120, to může být tak, já nevím, jedna třetina, možná spíš jedna čtvrtina knížky. A já si dojím teda tu večeři a asi se přesunu dolů. Ok, tak teď jsem četla tu část, kdy Katniss vyberou znova, nebo že se dozví, že musí jít znova do toho lidi hladových her. Ježiš, já teď zbračím. Já jsem fakt emotional mass. A to mě tam nepřišlo ani normálně tak smutný, ale teďka i když vím, jakože, i když vím, že to přijde, tak prostě bračím. No. Ok, momentálně je 22:22 a já jsem dočetla druhou knížku a já to úplně miluju. Já myslím, že jsem to řekla milionkrát, ale prostě miluju to. A nevím, jestli máme začít číst rovnou tu třetí, ale asi si dám chvilku pauzu od Hunger Games. Ale fakt to miluju. Jakože nejlepší postavy, nejvíc miluju Finnika a Haymitche. Love of my lives. A tak no, jakože pokud jste četli Hunger Games nebo jste viděli filmy, tak víte. A tak, já nevím, já přemýšlím, co k té knížce říct, jakože dala bych jí, já nevím, 5/5, ale já jsem fakt jako nadšená, jakože možná jsem biased, asi jsem jako trochu zaujatá, ale já jsem fakt nadšená, takže bych jí dala 5/5, jako jsem dala i jakoby ty první knížce, jakože ne první knížce, co jsem četla dneska, teď, ale jakože Hunger Games, Hladový hry, první knížce bych dala, taky jsem dala 5/5. A prostě já nevím, mě ty knížky hrozně baví, jsou jako rychlý, ten děh jako rychle ubejvá. A zároveň jakoby je to hrozně engaging, jakože chcete číst furt a furt a dál a dál a nechcete přestat, tak to prostě já se vždycky cítím, když čtu ty knížky. A prostě ten mega dobrý to je, jakože pak Haymitche, Finnick, mý oblíbený postavy, nemám ráda Gaila, ale to spíš z důvodu, jakože v první knížce, když jsem to četla poprvé, tak jsem mu v první knížce hrozně fandila oproti Pítovi, protože Píta mu se říká, hele, nezajímá mě ten kluk a ani teď mě zase tak jako nezajímá, já mám prostě ráda Katniss, ale když jsem to četla poprvé, tak jsem fandila Gailovi, než jsem věděla, co všechno jako udělá a i v druhé knížce už se chová docela jako tak, pardon, jako debil. Takže já jsem to četla tuhletu, kolik to mělo stránek, 391, já si to zapíšu tady do svého notýsku. Jako přijde mi, že čtu docela pomalu, nebo já nevím, ale jakože už jsem za dnešek přečetla dvě knížky, takže zase tak pomalu nečtu, jo, ale jakoby chápeme se. Tak mám tři kandidáty na knížky. Mám knížku Call Misfit, to mám na Kindlu, teď jsem si to našla a mám to stáhnutý od Elle Kennedy, která i napsala ty knížky The Deal
a z toho hokejového prostředí a tady tam má být jakože swimming, takže ta. Ale má docela dost stránek, má nějakých 450, tak to je první možnost. Druhá možnost, což by byla taky na Kindle, je knížka called The Rejected King od Courtney Kiesel. Četla jsem o ní, počkat, byla ta. Mně se zdá, že tam ta knížka byla od ní. Ta úplně první, co jsem četla. Wait. To první, takže to je od ty stejné autorky a to má být něco jako selekce. Tak to jsem četla, když mě bylo taky, jako když jsem byla prostě v teen letech, tak tady to má být jako taková adult version. Tak to je ještě jedna možnost. A nebo ta knížka, co jsem vám ukazovala předtím, jak proč musím jít. A to je You and Me on Vacation. Tak to. A nebo ještě tam mám Malibu Rising. Ale přemýšlím, že bych mohla dát tohleto, protože teďka, jak jsem dočetla Hunger Games, tak jsem ještě docela plná energie. A říkám si, že Kindle si nechám na to, až budu unavená, přitom s tím se mě líp čte, když jakoby ležím v posteli. Teda zase by mě to mohla uspat, ale říkám si, že teďka bych mohla dát tohleto. A asi jo, dám tohleto a ten zbytek, nebo co jsem si našla teďka, tak si přečtu potom, takže já se zase musím napsat. Takový prostě jako typicky populární TikTok, jako i přebal, takový jako že hezký barevný, estetický, mně se to teda líbí. Ještě rychle mrknu na telefon, žádný upozornění. Jo, ještě bych to mohla dát, že jsem to dočetla. A tohle je má 134. knížka, co jsem letos přečetla, takže já si myslím, že jsem udělala dobrou práci. A ještě na Goodreads to musím dát, teda na Storygraph. A přečetla jsem už 50 367 stránek, takže na to jsem moc pyšná. A schválně, jaký máme čas. Hele, tak už čtu 8 hodin. 8 hodin a dvě knížky přečtený. Not bad. Ale mohlo by to být lepší, nebo já nevím, já si myslela, že budu číst teda rychleji, protože zase ty knížky nebyly nějak dlouhé a tam tu už jsem měla jakože rozečteno. Ale zase jako... Vlastně jsem přečetla jako by dvě knížky během jednoho dne, takže já si myslím, že dobrý výkon. Neměla bych se jako to úplně jako tady hroutit z toho, že jsem přečetla jenom dvě knížky. A jdeme na tohle. Tak já jsem byla chvíli zmatená, protože jsem si to dala na to Goodreads. A já teďka teprve zjistila, že You and Me on Vacation a People We Meet on Vacation jsou dvě úplně stejné knížky. Nebo jakože to je prostě ta, ne úplně stejný, ale jakože to je ta jedna a samá knížka. A nevím, jestli teda v Americe to vyšlo jakože People We Meet on Vacation a v UK to vyšlo You and Me on Vacation, nebo tady tam to bylo jako starší název, nebo tady to je starší název, tam to byl novější, ale jsem z toho teda lehce zmatená. Tak moje energie z Hunger Games mi moc nevydržela, protože je 11:45, já jsem přečetla, co návěl jsem, tak já jsem na 30. stránce a začínám být unavená a vůbec mě to nelíbí. A to, že takhle to leží, mě vůbec nepomáhá. Asi vstanu, sudám si svetr, protože mě tady docela teplo a to mě podle mě trošku uspává. A já jsem si předtím do ledničky dala ty, takový ty masky gelový pod oči a říkám, já jsem se právě dala do ledničky, jakože budou to studený a osvěžejí mě. Tak asi si je dám a musím nějak změnit polohu. Nahoru se mě nechce jít, že bych si sedla třeba na gauč, tak aspoň tady si nějak sednu, ať tolik neusínám. Ok, maska nasazená, ale bez mě za zima, tak si dám aspoň takhle deku. A přesunula jsem se, že v chvíli budu sedět na zemi a uvidím, jak moc podlomí to bude a dlouho to vydržím. A já pokračuju ve čtení. Teď je 23:54, já jsem na stránce 74 a začala jsem přemýšlet a vím, že tuhle tu challenge určitě jako nedám, protože já jsem nikdy nebyla 24 hodin jakoby vzhůru. A ještě vlastně, když jsem jakoby začala tu challenge někdy po 2:30 odpoledne a vstávala jsem třeba v 9. Takže si říkám, že to asi pojmu úplně jinak, protože tohle fakt jako nedám. Já si myslím, že zůstanu vzhůru třeba tak ještě hodinku a půl. A říkám si, že pak se normálně pokusím, jakože pak půjdu asi normálně spát a dám si jakože, zkusím vstát jako brzo. Zkusím jakože třeba spát jenom 5 hodin, protože já normálně spím většinou fakt jakože 8 hodin, ne-li víc.
A pak bych jakoby zase začala číst dál, takže to nebude 24 hour challenge. Takže to nebude úplně jako, že 24 hodinová challenge. V tom slova smyslu, že nebudu číst 24 hodin v kuse, ale v tom jakože kolik toho stihnu přečíst za 24 hodin s tím, že normálně půjdu jakoby spát. Ale takže si myslím, že bych mohla přečíst pak, jakože tuhle knížku určitě teďka jakoby nedočtu. Ale myslím si, že bych se mohla dostat třeba do půlky ty knížky, do první třetiny, že bych mohla přečíst první třetinu, pak ráno to dočíst a pak přečíst možná půlku další knížky, což mě přijde pořád jakože fakt skvělý, ale jakože fakt nevydržím být vzhůru a zase jakoby chci ještě zítra fungovat nějak normálně odpoledne. No, letě 1.21. Já jsem na nějaký 160. stránce, lehce před půlkou, ale už mě to nebaví číst, takže asi půjdu spát. A jináč ta knížka jakoby není špatná, je to o dvou přátelích, který každý léto jezdí někam jakoby na dovolenou a ten děj se odehrává jako v současnosti a pak v minulosti, ale vždycky to mezi těma kapitolama přeskakuje. Tak to je fajn a jo, i docela mě to připomíná ten styl, jak jsem o ní teda četla to Beach Read a je to taky hodně podobný na podobný způsob, ale tam ta knížka se mě líbila, takže tady ta se mě taky jakoby zatím líbí. Akorát jsem docela unavená a prostě čtu, v kuse se jdu na to podívat a stopnu to, ať vím, potom 10 hodin 46 minut v kuse, což je docela dost, takže já to dám, jo, tak teď se to stoplo na 10 hodin 47 a já půjdu spát a snad tak to zítra dočtu a začnu číst ještě aspoň jednu knížku a když ne, tak budu mít 3 knížky, což za 24 hodin pořád si myslím docela dobrý. Tak jo, vidíme se, chtěla jsem říct zítra, ale ono už je 2:30 ráno, takže vidíme se za pár hodin. Je 5:50, já jsem měla budíka na 5:35 a chvilku jsem byla na telefonu teda a pak jsem si byla vyčistit zuby a můžeme zase začít. Stopky furt, jakoby jsem jenom měla pauznutý, takže můžeme 3, 2, 1 a jsem teda na nějaký chvilku teda budu v posteli a až budu mít hlad nebo to, tak se přesunu nahoru. Ale zatím, jak je venku zma, tak se mě ještě nahoru nechce, protože já ještě hlad nemám. Já většinou si dávám třeba 30 minut než jim a pak. Tak já jsem si uvařila kafe, nebo udělala jsem si kafe a přesunula jsem se zase nahoru. A jsem na 222. stránce a zase budu koukat ještě na Gilmorky a způsob, až to budeme dočtený. Teď je 8:20 a já konečně dočetla tuhle knížku asi po 10 hodinách, když jsem jako z toho 4 nebo 5 hodin spala. A musím říct, dala bych jí 4,2 z 5. Mně se fakt líbila a já mám ráda tenhle typ knížek, jakože je romantický, relativně to je slow, je to slow burn, takže já to mám ráda. Něco, já jsem tam nepotřebovala, taky to vždycky, když je nějaký zvrat třeba v 75% té knížky, já bych to tam nepotřebovala, ale tak jako chápu, že knížky se takhle v podstatě píšou, nebo hele, nikdy jsem knížku nepsala, ale to je většinou, co se v knížkách děje. Já bych to sice nepotřebovala, ale bylo to tam. A já si půjdu dělat snídani a musím vybrat další knížku, co si přečíst a vůbec nemám páru, co číst. Já vím, že předtím jsem o nějakých mluvila, ale na ty se teďka úplně necítím. Já bych chtěla něco jako kratšího, něco třeba, co má 250 stránek, ale co jsem procházela nějak tak jako poslední uložený knížky, tak většině mají jakože takových těch klasika 360, 80 až 450, tak nevím, musím projet ten svůj list a musím něco vybrat. Já jsem si udělala konečně snídani a udělala jsem si, jsou to teda mražený wafle, ale wafle a dala jsem si okolo toho šlehačku, protože proč ne? A našla jsem knížku, která by měla mít 266 stránek, jmenuje se Hot Mess a počítám, že to bude taky jakože
spicy, protože i ten obrázek vypadá tak jako, že to bude, trošku spicy knížka. Takže to, takže na tu se vrhnu a já jsem zjistila takovou jako docela nemilou věc, protože když jsem si dělala tu snídaně, tak jsem tady tak jako, že zjistila, že před noc napadlo fakt jako hodně sněhu, třeba jako 20 čísel, 15 čísel a já nevím, kde mají to lopatu na sníh, protože zítra mají přijet ty holky a potřeba bych odklidit tu příjezdovku. Já jsem to nikdy jako nedělala, protože v Česku jsem vyrůstala vždycky v bytě a tady to vždycky udělali host rodiče. A pak mají takovou tu věc na ten sníh, ale to taky nevím, jak se používám. Počítám, že se to používá podobně jako sekačka, akorát, že to bude odhazovat sníh, tak to musím asi nějak zprovoznit. Nevím. Ale teď jdu číst tu knížku a jí se snídaní. Tak já jsem v půlce ty knížce. A je to jako dobrý, rychle to ubíhá, jak jsem říkala, je to spicy, ale je to takový jakože v pohodě, nic jakože úplně. Není to too much, bych to popsala. A je kolik? 10.23 a mě už to nebaví, upřímně už to nebaví a chtěla bych dělat něco jiného, takže já jsem si říkala, jo, dám si jako šlofíčka, nebo jako, že půjdu spát a pak jako to už nebude za stolik, ale teďka je, ještě mě čeká jakoby 4 hodiny a mě už to moc fakt jako nebaví, takže já asi nevím, možná si dám teďka pauzu třeba půl hodiny a chtěla bych udělat tu příjezdovku, že musím být to od sněhu. A pak bych dočetla tuhle knížku a nevím, jestli ještě stihnu začít nějakou jednou, ale jakože 4 knížky za 24 hodin, podle mě good. Měř 1 hodina a já akorát dočetla tu knížku Hot Mess a přesunala jsem se zpátky do pokoje, protože přišly paní na úklid a já jsem tam nechtěla nahoře v obýváku to zavázet. A ty knížce bych dala tak 3,5 až 3,7, jakože jo, bylo to fajn to číst, jako žádný velký jako literární dílo to není. Možná bych tomu dala 3,7 bych té knížce dala. A jako bylo to fajn knížka, četla se rychle a ona byla docela krátká. Ona měla nějakých 260 stránek, se mě zdá. Ale skončila opět takovou jako zápletkou. A úplně tak jako nedokončené, takže asi si budu muset přečíst další díl, ale teď na tu knížku nemám chuť. A ještě mě zbývá jakoby, už mě zbývá jenom hodina, ne, tak 2 hodinky, no. Takže nevím, co mám číst. Tak, no, nevím, jestli mám začít číst Hunger Games. Ale jestli začnu číst Hunger Games, tak to stejně teďka nedočtu. A já ráda čtu, když už čtu jako fyzickou knížku a čtu normálně ne takhle nějaký jako challenge, tak já většinou čtu fyzickou a na Kindlu. Takže když teďka začnu číst fyzickou, tak stejně pak začnu číst nějakou na Kindlu, tak nevím, jestli mám začít nějakou číst rovnou na Kindlu. Nevím, ještě se rozhodnu. Teď si to ještě dozapsat do toho notýsku, co mám. A tak. Jo, já jsem vás asi neřekla, o čem ta knížka byla. Byl to takový spicy román, který se to odehrává celý jako v nakladatelství, takže to bylo takový jako, že číst o tom, jak se vydávají knížky a jakoby je tam takový milostný, není to jako milostný trojúhelník, ale jsou tam tak jako ve hře 3 lidi a bylo to docela zajímavý, jakože tak, nebyl tam žádný jako cheating, něco takového to tam nebylo, takže já to nemám ráda, když tam se jako podvádějí. A tak, takže tak. A tak asi si přešujte další díl, ale ne rozhodně teď, protože zase tak dobrý to nebylo. Ok, tak tohle to bude poslední knížka, kterou začnu číst. A nakonec jsem si teda vybrala Mockingjay od Susan Collins, poslední díl Hunger Games. Protože já jsem projela půlku svýho, jakože, to be read listu. A vůbec nic mě už z toho nezaujalo, protože já mám spoustu takových rozečtených různých sérií a vůbec mě nechtělo nic pokračovat a tady prostě vím, do čeho jdu a vím, že to bude dobrý, tak začnu to, ale už mě zbývá poslední asi hodina a půl. A pak si musím dělat něco k obědu, protože teď tam jsou ty paní na úklid, tak já nevím, no možná půjdu, když já většinou, když tam jakoby uklízejí, tak jim tam nechci jít dělat bordel s tím, že si budu dělat jídlo, když si udělám jenom to jídlo z té tovaly, tak jim tam jakoby nechci zavázat. Takže tak, takže pak se půjdu dělat nějaký jídlo, dám šlofíka a pak vám dám nějakou jakože recenzi na všechny ty knížky a nějaký shrnutí, nebo možná to shrnutí zvládnu ještě před šlofíkem, who knows. Ok, jsem na 60. stránce a už mi zbývá posledních 40 minut a už je to fakt jakože dlouhý.
A jakože už mnohem víc času, třeba poslední ty 3 hodiny jsem furt jenom na telefonu, jo, takže jsem toho moc nepřečetla. Ale teď je to jakoby skoro 19 hodin, co čtu. Jakože samozřejmě jsem nečetla, měla jsem na přestávky a to. A za 40 minut a 24 hodin, co jsem to začala, tuhletu challenge, tak si říkám, těch 40 minut ještě jako asi vydržím. A ta knížka mě baví, takže to není jakože za trest, ale není to jednoduchý. Je 14.36 a já už asi fyzicky víc číst nemůžu a už čtu jakoby 19 hodin 32 minut v kuse, takže já si myslím, že to je enough. A jakoby měla jsem tam 4,5 hodiny ten spánek přes noc, to jsem teda nečetla. A teďka jsem právě dokončila jednu kapitolu v tom Mockingjay a jsem na kapitole 9, 115. stránka. A už fakt jako dál nemůžu, takže jsem si řekla, hele, skončím na téhle kapitole a nechám to bejt. A jdu si udělat oběd a pak udělám asi nějaký shrnutí, jakože kolik stránek jsem přečetla a blablabla. Tak já už jsem si udělala oběd a řekla jsem si než s ním, že natočím shrnutí všech těch knížek. A asi můžeme začít, takže začala jsem číst teda jakože 14.40 a skončila jsem nějak 14.35 dalšího dne a přečetla jsem 4 knížky, nebo tu první, tu jsem dočítala, to byla Later on Will Conspire, to jsem četla na tom, na Kindle, a je to i knížka na Kindle Unlimited, tam jsem byla na 47. straně a dočetla jsem to do 338. a ty knížce, ty bych dala 3,9. Mně se líbilo, že to nebylo jako, ono to je v rámci vánoční série, ale nebyla to úplně jako vánoční knížka, ale odehrávalo se to během Vánoc, to se mně líbilo, ale nějaký části byly trošku takový jako, že it doesn't make sense a takový trošku cringe, takže 3,9 z 5. Další knížka bylo Catching Fire od Susan Collins, což je součástí série Hunger Games. To měla 391 stránek a já tu knížku miluju, jakože druhý díl Catching Fire jak film, ta knížka jsou mý jako oblíbený, takže to je 5 z 5. Netřeba dalších slov. Pak jsem četla You and Me on Vacation od Emily Henry. A jo, já jsem zjistila teda, jakože já jsem byla confused, protože já jsem myslela, jako já jsem jednu knížku četla, Beach Read, a pak jsem si říkala, že to zní hrozně podobně jako to People Meet on Vacation. A já nevím, já jsem tady tu kupovala v Londýně na letišti, tak nevím, jestli jako prostě v Anglii je tenhle ta verze, a v Americe to je You and Me on, You and Me on Vacation, People We Meet on Vacation, takže nevím. A ty bych dala 4 z 5, taková jakože oddechová romantika s happy endem a tam měla 364 stránek. Pak jsem četla na Kindlu tu knížku Hot Mess a to byla taková jakože spicy, taky romantiárna a ta byla krátká, tam měla jenom 260 stránek, se mně zdá. Já jsem si tu Hot Mess tam nenapsala stránky, tak tam měla 266 stránek. A to bylo takový jako rychlý čtení, když já už jsem pak jakože fakt při tom posledním, teďka už jako těch posledních pár hodin, už jsem tomu čtení za stolek nedala, byla jsem je hodně na telefonu. A ty bych dala tak jako 3,8, nějaký časy tam byly taky takový jako cringe a jako takový, nevím jak to popsat, hrozně klišé. A pak jsem teda začala číst, protože už jsem nevěděla co, tak jsem začala číst poslední díl Hunger Games, co je Mockingjay, a tam jsem přečetla 115 stránek z 390. Takže dohromady jsem přečetla 1427 stran, což bych řekla, že je hodně dobrý, a to je podle mě jako, že taky jsem tolik nikdy nepřečetla, of course, protože jsem takovouhle challenge dělala poprvé. A když jsem jako někdy četla fakt jako hodně, hodně, třeba během dne, tak stejně jsem přečetla, maximálně jsem třeba, já nevím, jakože max 500 stránek za den a ne jakože 1427 za 24 hodin. Takže tak, trošku jsem zklamaná, já jsem právě předtím koukala na nějaký ty videa a myslela jsem si, že to bude mnohem jednodušší a příště si to někdy ještě budu dělat takovou challenge, tak se tam musím líp naplánovat a možná začít hnedka po tom, co vstanu. Takže jakoby jsem vyspala a to bych možná těch 24 hodin dala, ale nevím, dalo těžko říct. Ale i tak si myslím, jakože spala jsem 4,5 hodiny, takže si myslím, že zase to nebylo tolik. A jo, jakože bavilo mě to, ale jsem byla vyčerpaná a myslím si, že následujících pár dní nebudu za stolik číst, takže ono se to asi tak jako vyrovná. Tak jo, já doufám, že se vám tohleto video líbilo a že vás bavilo a vidíme se u dalšího.